Dobrý den, dnes se do naší školy přijeli podívat žáci a učitelé z okolních škol. Naše škola pořádá den otevřených dveří. Máme možnost položit některým žákům z okolních škol pár otázek. Ve čtvrtek proběhl v naší škole den otevřených dveří, který se každoročně koná na sklonku listopadu a je určen potenciálním rodičům a samotným žákům budoucích první a šestých tříd. Letos k nám dopoledne dorazili letošní páťáci z Milíkova. V zápětí dorazili děti z Hrádku. Budoucí možní šestáci měli možnost projít si školu od půdy až po sklep. Pan ředitel Vladimír Schneider ukázal dětem studio školní televize. A v něm kromě prostoru také její vybavení. Ze studia se děti vydali prohlédnout si náš sportovní areál. Cestou se zastavili ve školním muzeu. A pokračovali za školními zvířátky, a tím myslím hady a rybičky, které máme na všech patrech školy a takřka v každém koutě. V tělocvičně si děti společně s našimi páťáky zasoutěžili, kde skákali přes švihadlo, přetahovali se a házeli míče do švédské bedny. Potom průvod dětí pokračoval do různých tříd. Ve čtvrté A se děti podívali, jak se v naší škole učí výtvarná výchova. V páté třídě si vyzkoušeli matematiku. Děti také nahlédly do výuky v deváté třídě. Samozřejmostí byla návštěva odborných učeben chemie a fyziky, kde v jedné z nich psali žáci test a v druhé paní učitelka předváděla pokus s elektřinou. Cestou z učebny fyziky pan ředitel dětem ukázal kaktusy a pingpongové stoly v kaktusáři, oblíbeného místa našich žáků o přestávkách. Ve druhém patře v kuchyňce na děti čekalo občerstvení v podobě čaje a perník, který napekli žáci 8. A. V závěru se děti mohly podívat do počítačové učebny, kde si na chvíli zahráli hry na počítačích. Někteří nám pak také odpověděli na to, co se jim u nás líbí nejvíce. Je to tam pěkné, líbí se mi, že to je takové velké, prostorné a že to jsou přátelští kamarádi. A také třeba, co dělají ve svém volném čase? Tak hraju různé hry počítačové, nebo taky si kreslím. Jsem buď na počítači, nebo hraju venku fotbal. Hraju na počítači, běhám s kamarády. Budoucí žáci naší školy se těší na své oblíbené předměty, kterými jsou. No, nemám ráda vlastivědu a mám ráda informatiku a přírodovědu. Ten můj oblíbený předmět je tělocvik a výtvarka a neoblíbený je čeština. Můj nejoblíbenější předmět je matematika a tělocvik a nemám rád český jazyk a čtení. Pár z nich chce být? Já nevím. No toho je hodně. Tak třeba fotbalista, hasič a tak dále. To ještě nevím. A co je na naší škole nejvíce zaujalo? V podstatě všechno, protože v naší škole nemáme vůbec nic takového, co je tady. Jak jsme hráli ty soutěže a teďka ty počítače. Vytvarná činnost. Tak, to byli žáci z okolních škol. Z dnešního dne otevřených dveří je to všechno. Dětem se ve škole líbilo. A doufáme, že od září se stanou našimi novými spolužáky. Pro televizi Na stopě Natálie Bury, Adéla Žítková, Petr Štefek a Adam Čměl.